Čau, já jsem Dave a nejsem youtuber. Nedávno jsem si tady postavil krásnou venkovní kuchyň a tak jsem si říkal, že do té kuchyně by bylo super mít i nový spodák. Dneska to přišlo. Protože máme rádi barbecue a masa, která vyžadují dlouhou dobu přípravy, tak rozhodnutí padlo na peletový grill. A protože mám kotlíkový grill Weber, tak rozhodnutí padlo na Weber Servood. Jdeme si to rozbalit a postavit. Grill je sestavený, vypálený a já si jdu nachystat něco dobrýho a vyzkoušet ho. Ale to až někdy v dalším videu. Díky za shlédnutí a čau.